Zdraví vás Petr, dneska je 17. května a my se společně podíváme, jak nám Profit Club vydělal penízky od včerejška. Já jsem přihlášený v mém účtu a podíváme se, co nám systém vygeneroval. Zde vidím, že v Event Balance je $0,46 a v Cash Balance 2,64. Tyto dvě čísla sečteme, tak to dává dohromady $3,10. Vám nyní vysvětlím, jak se k této částce došlo. Podívám se na detailní pohled, jak mi balíčky vydělávají. A zde vidím, mám jeden balíček, který jsem dostal zdarma za registraci. Ten mi od včerejška vydělal $0,25. A mám dále dva balíčky, které jsem koupil z vlastních financí, které vydělali po $0,62. Dohromady to dává cca $1,50. Tomu $1,50 je nutno připočítat zisk z referálů, který je $1,60. Když tomu $1,50 přičteme $1,60, jsme na $3,10. Je to skutečně to samé číslo, které jsme viděli na té hlavní stránce, kdy jsme se četli ty dvě peněženky $3,10. Počty to takhle rozdělené. Firma veškerý zisk rozděluje to tak, že 30% ze zisku vrací zpět do peněženky a 70% do cash balance, odkud můžeme taky peníze přímo vybírat. Tímto opatřením firma zajišťuje dlouhověkost. Ona v vozovkách nutí, abychom si vlastně nakupovali další a další balíčky. Já bych tam byl proti tomu, jestliže to skutečně zajišťuje to, že firma tady bude x měsíců, ne let, tak to dělají velice pěkně a já si rád prostě budu z těch 40%, které nám budou neustále posílat do e-walletu, kupovat další balíčky. Myslím, že spokojenost bude na obou stranách. Ještě bych se rád podíval, jak je to s těmi reklamami, na to se mi často ptáte, kde se to musí odklikávat ty 4 povinné reklamy. Ve včerejším videu jsme si řekli, že zde vám to hezky každý den ukazuje, jestli máme odklikáno nebo ne. Já dnes už jsem v zelených. Vy tam budete mít červené kolečko, potom stačí zmáčknout Start Rating a nás to přesměruje na sledování reklam. Tady právě nabíhá první reklama a zde je nahoře čas, po který musíme být na stránkách, aby se nám ta reklama započítala. Dám si další reklamu, zde je nějaká selekce podle návštěvnosti, dáme Best. Další stránka, opět se nám bude otevírat další reklama, vlevo nahoře obíhá čas, po který musíme na té stránce vydržet. Ty zajednuté reklamy se nám tady potom načítají. Toto uděláme 4krát a máme splněno. Vrátíme se zpět na účet. Zde nám pak naskočí stejně jako mám já, od fajfkováno zelené kolečko, v pořádku. A poslední věc, na kterou se podíváme, je nabíjení peněženky, abychom mohli koupit vlastní balíčky. Zde klikám na e-wallet. Tady už mi to ukazuje, že mám tam nějaké drbáky 0,46, ale já se rozhodnu, že chci koupit další balíček. Chci poslat peníze ze Solidu, dám $10. Tady je příjemné, že to píše, že poplatky jsou $0, což je fajn. Tady kliknu na e-wallet a ono mi to přesměruje přímo na Solid, kde zadám patřičné údaje, odkliknu a okamžitě ze systému přibyde $10. To je pro dnešek vše a vám přeju pěkný den.